Nazdar zdárek lidi, zdraví vás Raider a já vás vítám u nového videa a dneska to bude top 5 nejlepších PvP momentů, co jste mi poslali na e-mail. Takže jdeme na to, já doufám, že omluvíte nějaký chyby, protože to tady ten formát tohohle videa dělám poprvé. Takže snad se vám to bude líbit a pokud ano, tak určitě dejte like, ať vím, jestli v tom mám pokračovat. A já se budu snažit to nějak pravidelně natáčet a vy musíte taky pravidelně posílat nějaký momenty. Takže buď vtipný, PvP nebo nějaký faily, určitě mi to posílejte, e-mail máte v popisku a budete to mít ještě asi na konci. Takže přesuneme se na top 5 nejlepších momentů. Tak jo, jako první tu máme týpka, který se u mě umístil na 3 místech, protože mi poslal strašně moc videí a fakt se mi to líbilo. Jmenuje se Davy33. A teďka právě se nachází na Skywarsech, myslím, že to je s tím Mega Jumpem, hází Enderpearlu, portuje se za něj, dávám mu nějakých pár hitů a týpek si vyskočil do vzduchu, oh shit, ty kráso, to jsem fakt nečekal teďka. A nespadl, portl se zpátky a dal mu nějaký triple hit ve vzduchu, takže úplně super a pro mě je to teda 5. místo. OK, tak jo, tady se nacházíme na Survival Gamesech a tyjo, týpek strašně umí dobře kombo s prutem, takže to se mi fakt líbí, za to má u mě velký plus. A má i dobrý resource pack, takže to je taky dobrý, strašně se mi líbí to maso a ten malinký meč. Každopádně můžete si všimnout, že má 3 hápka a dal mu už nějaký kombo, takže už je trošku nahitovaný. A za chvilku se bude blížit k němu, tak uvidíme, co se stane, co myslíte? OK, dávám mu triple hit a je dole, takže úplně krásný, zasloužený 4. místo. Tak jo, jako na 3. místě se u mě umístil tenhle týpek a jeho kanál se jmenuje Vrixy Smrdí. Je to nějaký menší PvP edit a podívejte se sami, jak to krásně zakončí. Myslím si, že dobře to umí ovládat s lukem a pro mě je to zasloužený 3. místo. Jsme tu zpátky u týpka, který se jmenuje David33 a podívejte se sami, jak to krásně zahrál na minihře Gladiators. Tak jo, a tady se podívejte ještě na zpomalený záběr tomu, jak mu dal krásný kombo. Ten týpek vůbec nevěděl a pro mě je to krásný zasloužený 2. místo. Wow. A na prvním místě se pro mě umístil týpek, který si říká Skorty PvP. A jediný asi, co bych tomu řekl, tak v první té části toho videa bojoval proti hackerovi a v druhé části tam byl nějaký bugly týpek, takže určitě se podívejte a usuďte sami. Pro mě je to určitě jasný, zasloužený 1. místo. We'll be right back.
OK, doufám, že se vám těhle z těch top 5 momentů líbilo. Určitě dejte like, pokud byste chtěli další díl, ať už z failů, z funny momentů, a nebo zase nějaký PvPčka, určitě mi posílejte všechny vaše videa na e-mail, který máte v popisku, a chtěl bych vás všechny poprosit, kdo mi to budete posílat, tak prosím, strašně z vás moc lidí mi to posílalo tak, že mi poslali prostě celý video, 20-minutový video, a já jsem z toho si tam měl najít nějaký moment. Bože, musíte mi posílat aspoň, napište mi tam aspoň tu část, kde to zrovna je. Třeba dám příklad, je 20-minutový video a vy zrovna bojujete třeba v 3. minutě, tak mi to tam napište, ať to nemusím zbytečně hledat. Protože spoustu lidí jsem takhle přeskakoval a dával jsem přednost těm, co mi poslali jenom krátký minutový video a tam popsali prostě vlastně ten jejich moment. Takže budu rád, když mi buď pošlete fakt krátký minutový nějaký video, anebo celý, když už ho máte třeba na kanále, a tam mi napíšete aspoň čas. Takže díky všem, co to uděláte, a u dalších 5 top momentů, čus.